prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, zase Švedinka, dneska už Švedinko zase z Minecraftu s Martinem. Ahoj. A dneska tu máme úplně totálně něco luxusního, co se týče Lucky bloků a dungeonů. Dneska tady máme takzvaný Lucky Block Dungeon. Martino, byl zase emoty. Lucky prostě block, tak. Lucky Block Dungeon je v podstatě o tom, že my budeme mít prostě asi až 45 různých možných pater. Může se tady nastavit, že může být 15, 30, anebo 45 pater, a budu infinite, to si dávat nebudem. A v těch patrách budeme mít prostě moby. Ty moby musíme zabít a za každý to patro získáme Lucky Block. Z Lucky Blocku může padnout až 200 různých věcí, což je úplně totálně neskutečný. A jsem fakt jako zvědavý, co z toho fakt bude padat. A na konci, pokud tohoto všechno dáme, tak na konci bude boss. Jsou tady tři bossové. A my to máme hozený na random, takže nebudeme vědět, jestli jako jaký tam přesně bude. Ale ještě jedna věc, pokud umřem, tak to děláme celý boss znova. Což je fakt naprd. Přesně tak. Martin, jsme v řiti. Ano, takže dáme si tutoriál? Já bych asi dal tutoriál na ten začátek, aby jsme jako reálně věděli. Ha! Jak jsem říkal. Kámo, žádný regenerace, co? To si děláš... Wow. You're safe here and can plan your journey. The dungeon map shows you what floor you're on based on the position of the mini hero and the particles beside them. The map shows a set of 15 floors leading up to a boss room. On each floor, you'll have up to 3 rooms available to enter. You'll be able to go through one of these and cannot backtrack to the others after entering. There are 6 kinds of rooms you can enter. The most important are encounter rooms, which come in 3 difficulties. In these rooms, you'll have to defeat all the enemies to progress. After every encounter you beat, you'll be able to break some lucky blocks. The harder the room, the better the treasure at the end. To learn about the other kinds of rooms, you can press the buttons on this wall at any time. This is a lucky block treasure room. You can use your lucky block pickaxe to break the block. Doing so will usually give you a reward, but sometimes a curse or junk. The risk and rewards available depend on the color of the block. You can learn about the different colors of lucky blocks by pressing the button in each treasure room. After every room, walk into the purple portal that appears to continue your adventure. Good luck, hero. May fortune favor you in the lucky block dungeon. Ty kráso, okej, takže bylo to fakt hodně propracovaný, jak svině. Jako hodně. A dobře, nicméně, potom si můžeme sebrat i tutoriál knížku, to je hodně jenom kredit. A kredit tady jsou. Ano. Ty asi tak nějak jako, asi není moc jako, není potřeba, no chápem se. Nicméně na začátek si musíme ještě vzít nějaký armor. Na začátek tady máme možnost si dát, že recommended, to je starting gear, takhle jakože night. Ukaž, jak budu, počkej, proč nemám nic, kámo. Možná. Oh, nice. Oh. Takhle se mi to prostě dá. Takže můžu být takhle night, pak můžu být ranger, to bude jakože, to je jako normál, chápem se, že na dálku. A pak je tady peasant, což je takové jakože, aha. Farmář. To nice. Asi jako ne. Starting gear. Noble, že to bude easy. Jo. Golden chestplate a podobně. Golden apple, emeraldy na začátku, no chápem se. Explorer. To mám takovýhle věci, jasný. A pak je tady ještě poslední a to je... Brewer, jakože budem nějaký ten jako chemik v úzovkách, že budu mít hodně těch poušnů a podobně. No, já myslím, že si oba dva dáme asi Knighta, předpokládám. Jo, vidím to tak. Ať jsme jako připravení, zároveň máme i Totem of Undying. No já myslím, že jsme na to připravení a jdem se do toho vrnout. Dáme si na začátek asi 15, ne? Dáme 15, lídra dáme random.
Já bych dal random, já bych chtěl právě těch 15, aby jsme to měli jako na ten začátek, protože tuhle tu mapu určitě na 100% budeme točit navíckrát, jelikož tady prostě jsou ty minimálně ty 3 bossové a každá roomka je jiná, tak prostě to bude vždycky úplně to originální. OK, já bych to asi jako nechal. Ne? Asi tak jako, myslím, že tady nic dalšího to a myslím, že asi můžeme jít dovnitř. Jdem asi na to, jdem dovnitř, tak schválně. Jsem to fakt, wow, OK, už totíme nahoru. Už jsme tady, nice, mi se hrozně líbí tady ten night malinkatej, který nám ukazuje, v jaký jsme layeru, víš co? Jasný, ale počkej, co teda jsou tady ty informace, takže... Taky rádi nevím. OK, encounter rooms, these blocks represent an encounter room, jasně, zelený je easy, žlutý je medium a červený je hard. OK. Jo. Co je dál toto, blocked rooms. Jo, to jsou tyhle ty dva. To jsou teda, šedivá, tak tam teda momentálně do té roomky nemůžem. A ta je, že to je miniboss. Ano. Okay. A tady tohoto je teda boss roomka. Ten nahoře, ten dole, nebo ten nahoře, asi, to je teda Goblin King, tohoto je Wraith a tady tohoto je End. A co je tady? Zajímavý. Mystery room, healing room a shop. Okej. Okay. Dobře, to je zajímavý. Takže teda asi půjdeme nejdřív do zeleného, wow, abychom věděli, jak to... Jo, a jinak koukám na začátek tam, koukám úplně až na konec, tak naším bossem dneska bude End. Přesně tak, pokud tak. Se k němu dostaneme. No, pokud se je dostaneme, radši si ten tutorial book teda vezmem, ať to máme. Asi a tak. Martine, kam přesně jdem? Já asi teda tady do té zelený. Dobře, tak máme začátek, prostě easy roomka, jo. Musíme teda momentálně teda všechny povraždit tady. Ooo. Nechci říkat, ale mě už tady teď jako dvakrát jako flákli. Já musel něco vyřešit, takže už jsem konečně tady, bohužel jsem musel jít ven, protože by tady někdo začal zvonit. Ale nicméně, jo, udělali jsme první floor, bylo to úplně totálně jednoduchý. A podle mě teďko začínám, jo, jít takhle do prostředka. Jo, a máme tady, počkej, takže zkus to zničit. Počkej, lucky block info je tady. Purple lucky block, red lucky block, yellow a green. OK, low chance of danger, jasně, tady ten žlutý máme, to je ten offers better rewards than greens, takže lepší nějaký rewardy, tak schválně. Aha, jídlo. Oh, nice. 8 nice. Steaků. Počkej, já ti dám polovinu, na, vem si polovinu. OK, děkuji. A dobře, můžeme jít zpátky asi, předpokládám. Jo, musíme asi zpátky, no. Jo. Nice, jsme teda v druhém kole, kde teda tátko se nám tady ukazuje, že buď miniboss, anebo healing room. No jelikož máme dostatek jídla, tak není já se to spíš... miniboss, ale je to medium roomka a potom... Pardon, jo, já myslím, že to je miniboss. Okay. Jo, healing, no. Je to healing, no, takže jo, ale víc je problém, já jsem se teďku najedl a já fakt se nehýluju. Já myslím, že takže, se budu healovat. Takže do healingu teď? Já bych klidně dal toho medium klidně, pojďme to zkusit a potom třeba bude mít... Vok vlastně ten healing žádlou dlouho nebude, no tak no, já nevím, bude, bude až na 6. až na 5. floru, no. Já bych dal ten medium, dáme medium, nebudem padavky lidi. OK. jdem na to, takže floor číslo 2, co to je za gobliny, kámo? Co to je? Pozor, kámo, o to střílí, jo, takže dávej se na to pozor a hlavně je dobrý, že tady můžeš teda úplně spamovat ten meč, že nemusíš řešit ten PvPčkovej systém, víš co myslím? Nemusíš, dobrý. Nemusíš, můžu má spamovat, půjdu má klikat jak mago, nebo budeš furt dávat stejný damage koukám. Tak to je dobře mám udělaný, aspoň. Takže nice. Nice. Máme to. To bylo easy. Akáme, počkej, seberem ty emeraldy všechny, jo? Jestli tady ještě nějaký nejsou, vypadá to, že asi... Myslím, že ne. Ale všechno medium, zkus. Pěkný. Jako na to, že to bylo medium, mi to přišlo teda docela easy. Zkus to otevřít, schválně. Zkusím to teď já. Oh, crossbow, rapid crossbow ještě dokonce, tak si to vám, jestli chceš. OK, a quick charge, a dostal jsem 8 to, arrow. Nice, OK, takže jsme na třetí. Co tady tentokrát máme, mystery roomka, pak je tady easy, anebo shop. A shop. Já nevím jako co v tom shopu mám jako očekávat, viď? Já právě taky nevím, no. Ale co si budem, pokud ten... Hele, já bych šel do shopu teď, pak dáme nějakou roomku, kde budeme bojovat a pak bude healing roomka.
Dobře, takže teď do shopu. Já bych šel do shopu, běž do shopu, vlast tam. Schválně uvidíme aspoň, co tady můžeme jako očekávat, víš co. Ježišmarj, jak vypadá. OK, instant healing, jasně s poťákama. Já mám poťáky, co máš tady ty? Tak jenom poťáky. Aha, no tak já jsem reálně očekával teda víc, ale když máme teda ty emeraldy, tak můžeme aspoň možná využít, hele. Jo, já si asi typu koupím nějaký ty instahealy. Ty instahealy by byly možná dobrý, no. Počkej, kolik stojí při regenerace nebo strenčka a instahealing, a on je za 19, já mám, tyjo, můžu jenom jeden, hele. Celkem zajímavý. Počkej, instahealing, tady je za 7. VTF, proč to tady měl za 19 zmetek jeden? Počkej, co? Aj, VTF, počkej. Tak to je zmetek a já že prostě proč jdu za 19. Dobrá práce. Pěkný, takže teď no. Budeme mediumku? Nebo zkusíme hard? Dáme, jestli chceš hard zkusit? Můžem zkusit hard, no. Tak já si dám ten heal a jdem. Jebat, jdem na to. Jdem zkusit ten hard, co to teda bude. Kámo! Martin arachnofobik? Ano, silnej. To jde po mně. Martin silnej arachnofobik, lidi. Já jsem v hlavě, kámo ne, ne, rychle, voda. Dobrý. Ale počkej, oni nejdou do vody, ty goblini. No to jde po mně. Necháme Martinovi pavouka, jo, aby se neřeklo. Tak díky, já jdu na goblina. Počkej, já jsem musel dát regeneraci. Dobrý. Už jsem měl fakt jako málo HPček, počkej, toho pavouka dáme. Chcípni už, kámo, kolik máš HPček? Dobrý. A ještě tady ten goblin jeden. Nice. Paráda. Ty kráso, kolik těch emeraldů? A teď jo, můžeme zničit. Sorry, lucky bloků. Tak počkej, já bych byl červený. Luk mám. Který má infinity. Infinity, kámo, já mám infinity. Luk. Nice. Takže mi stačí hodit. Máš jeden šíp? Mám jeden šíp, teď zrovna tady padl, takže já ti dám jeden. OK, mě stačí fakt jeden šíp a mám punch dvojku dokonce na tom. Nice. Tak paráda, tak to bylo celkem jako dobrý loot. Tak jo, dobrý. Tak jdem se teda kouknout do té healing roomky, tu máme teda tady. Takže to je teda floor číslo 5. Jaha, takhle se jako vyhealujeme, to je všechno, jo. Aha. Zajímavý. A dostali jsme ještě hunger. Nice. To jsem se ani nevšiml, já ho měl právě na nejvíc, no. Takže okay, teď než... medium? Asi půjdeme na medium rovnou, no. A v shopu typu, že nic zajímavého nebude, takže zkusíme medium roomku bych to. Byl by zajímavý, kdyby v shopu neustále byly jako jiný věci, víš co? To by bylo hodně dobrý. Tam jsou randomizované věci, každý run, co tam seš, a vonný tady po mně do pavouci a krysa. Já mám nějaký jiný skeletony úplně bojovný. Jsou hodně zajímavý ty, jo? Ale teda jako ten look, teda jako nic moc, no, takže já budu asi doma prostě flákat tady samozřejmě mečem, jako vždycky. Jasný. A jak zatím mi nepřijde, že by ten štít teda něco jako dělal. Ten co máme. Ty ber tu zelený, já zase beru to žlutý. Armor! Co to? Počkej. Mini hero, můžeš ho, to na to, může být tvůj kámoš, emeraldem. Pravě na takhle kliknu. Mě dal počkej, srdíčka. A můžu ho pojmenovat. Ježiši. On jde po mně. Ne, on jde za tebou, on je to tvůj kámoš, kámo. Aha. WTF, proč tě chce zabít? Dej mu emerald. Dal jsem ti emerald. A ne, já jdu pryč, ahoj. Dej mu jídlo třeba, nebo něco takovýho. A mám mě málem zabil. Nicméně já mám enchantovaný ty botičky, takže super. Já jsem spokojený. Wow, kámo, máme tady minibose, takže jdeme na minibose. Doufám, že jsi ready. Tohle to bude zajímavý. OK, kámo, nejdřív ty mrňavý bych to viděl. Ten velký dává damage, ten velký dává damage. Takže nejdřív mrňavý, jo, ať se zbavíme těch, co střílejí a podobně. Jo, teď už máme jenom tohle, takže Počkej, budu střílet, kámo, ten punch mu dávám aspoň, hele. Takže já můžu takhle z dálky furt nemusel po něm střílet. Easy.
tak to je cool. Já myslím, že jsem jako spokojený, takhle jako z dálky furt neustále po něm, takhle jako můžem střílet, no. To je jak easy teda. Yes! Tak to bylo jako rychlý. Dobrá práce, no. Pěkně. Oh, nice. Tak jo, jaký si vezmeš teď? Já si vezmu zelený. Dobrá, já beru červený. Potion of Invisibility. Aha, já jsem to dostal jenom Emerald jeden, tyjo, tak to je fakt super, no. Oh, 40 Emeraldů, děláš si srandu, to je zmetek. A ty jsi dostal jeden. No, z červenýho, který má být prej lepší než ten tvůj. Hele, neskusíme ten Mystery. Já bych to zkusil, no. Ale počkej, já, teda máš nějaký heal nebo něco? Nemám, a... Ježiši! Mystery, takže pro Martina, krása! No ale já ty malý to nevidím. Já taky skoro nevidím, tak to je fakt jako na prd, jako. Po to nahoru? Cípěte, na tom bílém jsou vidět, jo, takže když tak prostě normálně odcházej. Jo, však jo. Máme to. Tohle byl teda pěkný hnus teda jako, jo. Jo, byl, no. Ale žlutej. Tak jo, co z toho dostanem? Dobře, tak aspoň chleba, no. Chleba! Yes! Ne, miniboss už zase. Takže já si připravuju luk. Tak jdem na to. Oh! Kámo, ne! Tak to jsme v řití, kámo. Pojď, rovnou, jsme v řití. Jeden mrtvej pavouk. Počkej, já budu střílet do toho velkýho, jo? Jo, já se pokusím zabít! Já jsem mrtvej, lidi. Super, no. Já neměl equipnutej ten totem. To... Ty si až tak graci, ne? Počkej, you have died. If multiple, you will be reunited with your friend when they complete your encounter. Kámo, musíš to dodělat a prej mi to vrátí. Musíš to dodělat. Ej! Dal jsi to? Jo. A mám tvoje věci. A už jsi i v lobby nebo jak? Ještě ne, a teď jdu do lobby. Nice. Vítej zpátky. Dobrý, vyházej mi věci, prosím tě. Tady. To já už jsem se lekl toho, že prostě teďku to bude muset dělat si od začátku. Jaký joink? Nic. Shield jako nevím, no, to mi fakt přišel úplně totálně k ničemu, radši si tam ten totem. 57 emeraldů, ty kráso. OK, tak jdem otevřít. Já si budu zase červený, už to bude asi. Kámo, děláš si srandu? Bone of hunger. Na 3 minuty máme hunger, to si děláš legraci, ne? Buckethead. Oh, a ten Curse of Binding, no tak dobře, no je to lepší než teda to, co jsem měl a dobrý, máme asi všechno. Tak jdem teda zase dál? Co máme tento? Teď jsme... Jo. Jdem do shopu. Jdem do shopu. Ne, tak třeba tady budou nějaký jiný věci, viď? Takže máme tady jídlo tentokrát. Enchantovaný jabko si můžu možná koupit. Nemáš, kolik máš emeraldu? Mám 64. Za kolik tam máš to enchantovaný jablko? 61. Tady je normální zlatý jablko za to, za 27. Tak já vezmu ty normální. Mohu prosím kliknout na to? Jo, dobrý. Já jsem vzal jsem dvě, víš. Já taky vezmu. Okej. Dobroš. A jinak, hoď mi prosím nějaký jídlo ještě. Jo, tady ti hodím tady ty kukan matny. Jo, díky. Aspoň něco, kdyby náhodou byl ten hunger, víš co. Tak jo. Jasný. Ne, už zase miniboss. A zase. No dobrý, jak doufám, že to nebude znova pavouk, ten pavouk byl fakt hnusný. Já chci srandu, kámo, golden apple a jdem na to. Ne, asi. To fakt není možný, hej. Jestli mi zase ten pavouk zase tady zabije, tak to bude fakt jako na prd. Samozřejmě pavouk jde, ten největší jde po mně. Skvělý, děkuji. Děkuji převelice. Pojď se. Jo, budeme si ho přehazovat. Jo. Je staknutej. Dobrý. Dobrý. Nice. Boha, máme ho. Podělaný pavouk, furt neustále. Dobrý. Teď bude mít... Já beru červený. OK, teď bude mít patro 12. Ej! Děláš si srandu, že máš trident, běž do háje. Proč já vždycky z červeného dostanu samý raviny boha? Že jsem nedostal nic.
Děláš si sranu, že jsem nic nedostal? No možná jsem dostal resistance, mi přijde. No to je jedno. Marti má trident, takže aspoň něco. Můžeme jít do Mystery Dungeonu, do shopu, anebo do Easy. Co bys chtěl? A to je na tobě. Já nevím právě. Je co vyber, a... potom máme minibossa. No. Kolik máš emeraldů? 11. 12, no. Jsme docela vřití. Tak jdem tak do Mystery Dungeonu. Běž do Mystery. Co to bude tentokrát? OK, máme tady teda prostě, jo, skvěle. Co to je? Tady mám nějakýho... Prá to... Skeletoni! Já mám skeletony, no, jenom. Co máš tam? Taky skeletony, okay. Ale jejich tady je... No, ne, já jsem... Co to, já to vidím, to je jak nějaká socha, jo. To je nějaká socha, ale hodně po mně střílí ty skeletony, takže já jsem si tady musel healnout. No, já to tady teda jako mydlím celkem, no. Doufám, že... No, to... jako pro mě to nevypadá dobře. Hele, přežijem. Dáme to, věřím tomu. Tak. Já si dám golden apple. Mám 4 hápka. 4 hápka, já mám 2 hápka. Teďko se trošičku healu díky tomu golden apple, no. No, já už žádný nemám. Jak si... Já ti jdu na pomoc, já se musím nějak dostat, hele. A emeraldy. Dobrý, je staknutej. Ne. Oh, oh, ulápka, ulápka. Zabijím ho, pojď, nice. Máme. A teď máme mini bosse. No! GG, ale červený, což bude hnus. Kámo, crossbow, cože? To ne, to je green, já jsem dělal, já jsem tomu bloknul. Hm, já jsem se dostal zase. Já to si tady... děláš? No, a teď mám půlku hápka. A teď je miniboss. Tak, to bude sranda. Takže to budu muset dělat já sám, jo, mi chceš říct. No, jako... Nevím, jestli to bych to úplně chtěl říkat, ale jako asi to budu muset hele, říct, no. Hele, dej si ten totem do F-ka. Mám počkej, ho, mám ho. Počkej, to, vyndej mi rychle šíp, vyndej mi šíp, podal, pojď ven. A vyndej mi šíp, ne, a potřebuji šíp jeden. To je mám tam, dajka! Já potřebuji šíp, abych mohl po něm střílet, já nemám, víš. Tady. Dobrý, a střílim. Uděláme stejnou taktiku. Jako, jinak to asi nejde nejstýl tím orkem, no, jako, ale pozor. Počkej, je staknutý, takže já jdu do něho. Ať tě netrefím hlavně, jo, pozor na to. No, easy lidi, to dáme krásně. To je to úplně na pohodu, ale jako já jsem reálně zvědavý na toho bossa. To bude šílený. To bude fakt šílený. Teď tak máme jdem. Poslední růmky. Ty bloky. Otevři takže... nejdřív první. Nic. Nic, zkus. Kámo, co s tím je? Poťák invisibility, jo. Ale ze všech vypadli, aha. Aha, dobře. What the fuck? To je fakt kravina. No nevadí, dobrý, takže můžeme jít do Mystery, do shopu, nebo do healing. Já vidím na healing. OK. Protože jako, já mám 4 HPčka, kámo. Taky pravda. Ono stačí, když seš jen takhle, protože to tě healuje tak či tak. No dobrý, jsme snad připraveni, chceš invisibility poťák? Já mám. Já mám, takže... Jako nevím, co tím jako budu očekávat, podle mě oni mě jako uvidějí tak či tak jako, ale... No, je ti vidět krásně armor. Ano. Tak jo, jdeme na Enta. Na jdeme Enta. Na to. Poslední růmka. OK, takže End nakonec teda, já myslím, že End bude... Jo, je tady. No, já myslím, že End víc co bude jako nějaký strom nebo něco takového, a ne, že to bude prostě nějaký malý ork takhle. Jasný, hele, já jdu tady po těch zvukama. Jo, já jdu po všech, prostě to, co se hejbe, tak to zkouším zabíjet. Dobrý, pomalu. A oni teda jako nejde nějak extra jako těžký zatím teda, nepřijde mi teda, jo. No, v pohodě. Dáme ho tady takhle do rohu a nebude se moc hnout. Takhle se lidi prostě hraje Minecraft. Jo, za takhle zabijeme bosse. Yes! Počkej, a jestli to jim není nějaká předpříprava, pozor na to. Není! Nepra! Tak ukej, počkej, fialová jo, teď ty nejdřív jo. Netherit armor! Já to mám. To nedostal, tak počkej, vytěž ten tvůj. Aha, snowbally, vážně?
červený. Dobře, myslím si, že tady je něco asi pěkně rozbitýho. Jej! Jo, Fire počkej, aspect. No, voenchantovaný ten meč aspoň něco, no jo. A co teď se bude dít, když jsme to dodělali? O takhle, já myslím, že jako Viktor nic víc. Ej! Zajímavý. Tím pádem trošku nechápu, proč jsme teda dostávali ty jako ty věci, když jako na konci, potom bossovi, tečko, když jako vlastně už je jako nepoužijeme, jo. Tak asi okay, jako to by bylo spíš jako kdybychom šli každý, těch třeba 30 jako... Jo, florek. Infinity třeba, že jo, no kdybychom šli... No vysoký, nebo jo. Infinity. To se jako chápu. No a nicmé. To bude dneska lidi všechno z tohohle videjka, příště bychom teda třeba zkusili víc těch wavek, nebo těch růmek a zároveň teda třeba jiný armor, nebo prostě i zkusíme jiný věci. Doufejme, že teda ty lucky bloky budou už fungovat daleko lépe, protože jestli to nebude fungovat, tak už to bude fakt docela na prd. A uvidíme se teda někdy příště, tak se zatím mějte, zatím, čus. Ahoj.